Krásný den, vážení diváci. Vítejte u posledního listopadového magazínu. Čeká vás reportáž z prestižního světového duelu vín. Zavítáme na přednášku a divadlo o svaté Anežce v kostele a nechyběli jsme ani na audienci a vernisáži v kině. Dozvíte se, jak se daří hustopeckým skautům a na závěr pro vás máme trochu adventní inspirace. Dívejte se! Světový duel vín je exkluzivní akcí pro znalce a milovníky vín. Jeho jubilejní 10. ročník se o uplynulém víkendu konal na tradičním místě v hotelu Amande. Farnost při kostele svatého Václava a svaté Anežky České slaví během letošního podzimu významná výročí. Koncem září si připomněla čtvrtstoletí od postavení nového kostela a sobotu 23. listopadu věnovala spolupatronce chrámu. Od jejího svatořečení uplynulo 30 let. Hustopecký skautský oddíl má na 60 členů. V polovině listopadu 11 z nich vyrazilo do spřátelené slovenské Modry. Renomovaný pražský divadelní spolek Kašpar hostoval v pondělí 25. listopadu v Hustopečích. Přivezl legendární Havlovy inscenace, audienci a vernisáž. Se začátkem prosince přichází advent a k němu neodmyslitelně patří typické věnce se čtyřmi svícemi. Můžete si ho koupit nebo si vytvořit vlastní originál jako desítky hustopeckých hospodyněk na středečním semináři na Pavučině. A to bylo z 43. magazínu téměř vše. Na závěr pro vás ještě máme několik krátkých zpráv o dění ve městě a pár užitečných informací. Toto vydání magazínu končí. Příští týden se podíváme na sobotní punčování a nedělní adventní koncerty. Zajdeme na závěrečnou prodlouženou tanečního kurzu i vernisáž výstavy fotografií. A možná potkáme i čerta s Mikulášem. Tak buďte hodní a třeba něco dostanete. Dnes vám děkuji za pozornost a přeji pohodový začátek adventu.